Tak dobré odpoledne. Já se omlouvám, doufám, že se trefím do té nálady a do toho, co tady panuje. Jenom pro sebe jsem si chtěla ujistit, že tady sedí sami zastupitelé. Je to tak? A většina z vás je opoziční nebo koaliční? Nebo můžeme zkusit schválně, kdo je opozice? Já taky budu zvedat ruku, jo? Kdo je opoziční zastupitel? A kdo je koaliční zastupitel? Jo, tak to je tak půl na půl. Výborně. Tak jo. Ano. No, určitě. Já myslím, že za 3 roky už to bude jinak. Začínala jsem podobně. Tak jo. A ještě možná jednu otázku. Já jsem teda dostala od Arniky, Arnika mě poprosila, abych tady promluvila o zapojování veřejnosti do územního plánování. Já tu zkušenost mám pouze zatím z role občanky. Víte asi, co je Praha 10, přezdívaná Mordorem pražské politiky, kamarádem pana Mlejnského, původem Richter Hrdlička, takže asi tušíte, v jaké pozici tam v současné době sedíme. Ano, tak, ale myslím, že to každý víte asi zhruba, jak to u nás je. Ač jsem vyhrála volby, měla jsem nejvíce hlasů, tak to furt také nestačilo na to, aby se minulé letité struktury nespojily a složily menšinovou koalici s podporou ODS a KSČM. Tak, ještě možná otázku na začátek. Máte někdo zkušenosti se zapojováním občanů, nebo zapojovali jste se jako občané někdy do nějakého projektu? Já se taky přihlásím. Jo, výborně. A ty zkušenosti vaše byly spíš jako dobrý nebo špatný? Tak já řeknu dobrý. Jako byl jsem s tím spokojen. A nebyl jsem s tím spokojen? Na výsledek se ptám. Z toho jako jak to vlastně pak dopadlo. Tak půl na půl zase vidím. Výborně. Tak jo, tak to už končím, už nebudu tady dělat žádný cvičení. Tak, já už jsem se vlastně teda představila, v podstatě moje největší zkušenosti jsou s občanským aktivismem ohledně lokality Trojmezí, který mě vlastně po letech vlastně donutili i k tomu, že jsem se rozhodla, že budu prostě měnit Prahu 10 z pozice političky. Takže to je teď pár měsíců nově. Možná jenom v rychlosti Trojmezí. Je to lokalita, která se nachází mezi 3 městskými... Nahoru ukazovátko nemáme? Dobrý. Která se nachází mezi 3 městskými částmi, Prahou 10, 11 a 15. Je to jedna z největších rozvojových oblastí v Praze. Nachází se tam přírodní park Hostivař Záběhlice, je tam přírodní památka Meandry Botiče. Ten vývoj v té lokalitě, z pohledu územního plánu, je to samozřejmě teda nezastavitelné zelené území. Co se týká vývoje té oblasti, tak v podstatě za posledních několik let to území bylo postupně skoupeno developery, který se poměrně dlouhou dobu snaží vlastně toto území zastavět. Nahoře, jenom abyste se orientovali, tak nahoře je v podstatě konec zahradního města Záběhlickou ulicí ohraničený, kde teče i Botič. Zleva je Spořilov a Praha už 11, Chodovec, a zprava je Hostivař a sídliště Košík. Možná jenom v rychlosti, jak to teda vlastně bylo, tak zhruba, co já vím, tak jsem zaznamenala snahy o změnu územního plánu od roku 2004, kdy asi jakoby nejbrutálnější změna se měla učinit v roce 2009. Ten obrázek není úplně kvalitní, ale vidíte v podstatě, že jde o kompletní zástavbu toho území, a tam vlastně došlo k průlomu, kdy tenkrát vlastně na magistrátu měla většinu jedna politická strana ODS, to samé panovala i u nás na městské části, a v podstatě Praha 10 dala
souhlas s pořízením změny územního plánu, který byl zdůvodněn jako revitalizace území. Ale tak to už asi se můžeme zasmát i u jiných obdobných změn. A to teda iniciovalo obrovskou prostě aktivitu lidí, teda i hlavně mojí. Zorganizovali jsme petici a v podstatě se nám během 11 dnů podařilo dát dohromady 16 000 podpisů, což v té době bylo neuvěřitelné. Nebyl Facebook, byl to fakt papírově. A 11 dnů proto, že za 11 dnů se ta změna měla projednávat na magistrátu a rozhodnout se o tom, zda bude pořizována nebo ne. Takže šli jsme na magistrát asi s takovýmhle balíkem podpisů, dali jsme ho Bémovi, on nám poděkoval a pak všichni na magistrátu zvedli, že je lepší to zastavit. No, a co dál? My jsme to nevzdali, udělali jsme nějakou, poněvadž bylo před volbama, tak jsme udělali takovou občanskou jako kampaň, kde jsme teda začali obcházet ty politiky a podařilo se nám vlastně okolo toho dělat opravdu velký mediální halo tak, že vlastně ODSka, který už tenkrát teklo do bot, vlastně slíbila, že to území zůstane nezastavěný a dokonce se to skutečně podařilo pak po volbách v březnu 2011, ta změna, která už se pořizovala, zastavit. Zastavila se rozhodnutím zastupitelstva magistrátu. Nutno říct, že to byla kombinace našeho tlaku jako občanů a zároveň kombinace většiny nesouhlasných stanovisek dotčených orgánů. Takže to byla ta situace. No a my jsem stála před situací, co dál, protože víte, jak to je se změnou územního plánu. Prostě změna územního plánu lze podávat stále furt a dokola. Jednou se zamítne, tak se znovu podá a jsme ve stejné situaci. A já musím říct, že mě už fakt přestalo bavit se neustále hádat a bojovat. Takže prostě jsme přemýšleli, co dál a jednali jsme s primátorem Hudečkem a přišli jsme za ním s návrhem, že v případě, že bychom chtěli, aby došlo k nějakému udržitelnému řešení v té lokalitě a že bychom se chtěli pokusit o dohodu prostě se všemi zájmovými skupinami, to znamená s městskými částmi, s developery, s magistrátem. A v podstatě nám pan primát, nebo tenkrát radní pro územní rozvoj, teda vyšel vstříc, zase neříkám, nebylo to jednoduchý, byl to jako opravdu tlak z naší strany, takže on opravdu zřídil magistrátní skupinu, kde se poprvé po 5 letech stalo to, že jsme k jednomu jednacímu stolu zasedli s těma developerama, pro zajímavost je to PPFK, Orko, FINEP, plus nějaká ještě jako soukromý vlastník, kterého ten FINEP zastupuje. No a cílem vlastně bylo, aby všechny zájmové skupiny, které se tam pohybují, pokud udělají nějakou dohodu, tak primátor Hubertiček nám slíbil, že bude iniciovat změnu územního plánu, která bude ale mít vazbu na regulační plán. To byl náš požadavek, aby jsme měli právní prostě záruku toho, že ta dohoda pak bude naplněná. Jenže moje zkušenosti sahaly hodně hluboko, takže už takové magistrátní skupiny jsem se účastnila s bývalým radním pro územní rozvoj Langmajerem, koho potkáváte a kdo si ho pamatujete. A tam jsme také rok jednali a nakonec vlastně výsledkem té dohody zase byla zastavba, takže jsme řekli, no to je hezký nějaká skupina, ale do toho my nejdem, pokud nepřijmete nějaké naše jakoby podmínky, teď nevím, proč mi to, pardon, takhle nabíhá, nějaké podmínky, kterými máme. A v podstatě ty naše podmínky byly následující. Že se shodneme na nějakých východiskách, z kterých vlastně ta dohoda bude plynout. A ty východiska jsme vlastně definovali tak, že k dlouhodobému udržitelnému řešení nepovede, pokud si každý bude stát slepě za svým řešením. To prostě je neřešitelný. A že ani žádný velký kompromisy vlastně nikomu jakoby nepomůžou. Takže jsme chtěli zkusit najít cestu, jak optimalizovat a cíleně hledat vlastně jako nějaké řešení, které je výhodné pro všechny. Aby každý v té zájmové skupině si splnil své cíle a pochopil vlastně ty cíle těch ostatních a aby jsme se pokusili vlastně najít nějaké tvůrčí řešení. Další, na čem jsme trvali, je, že to bude kvalitní řešení, že to prostě povede pouze, že budeme hledat nějakou kvalitu, která se promítne do zlepšení vlastně podmínek pro stávající obyvatele, ale i případně pro ty budoucí v té nové zástavbě. A tam vlastně jsme už přišli
a začali, nebo já jsem přišla na to a začala jsem se seznamovat s tím, co to je zapojování veřejnosti, že v případě, že chceme nějaký kvalitní řešení, tak ale my musíme znát podrobně vlastně ty potřeby a preference a názory těch obyvatel, co tam žijou. To prostě ten architekt, který přijde od té PPFky, nikdy prostě neví, nežije tam. Jo? Takže to byla další naše podmínka. Když nebudou do toho zapojený lidi, nejdem do žádný dohody. A dávejte si změny územního plánu, jak chcete, a my furt se budeme odvolávat a VPFka brečel, jak v tom má spoustu peněz a že vlastně jakoby nic, že jim dochází k znehodnocování jejich majetku. A třetí vlastně podmínka za nás byla právě ta, že chceme mít nějakou právní jistotu, že to bude prostě v rámci regulačního plánu. A pak další podmínkou bylo, že chceme, aby jsme se společně, to znamená my jako zástupci veřejnosti, ale i městské části a developeři domluvili, jakým způsobem přesně ten proces toho plánování proběhne, jak budou lidi zapojovaní, že oni se toho musí jako ty developeři účastnit, on se musí postavit před ty lidi a vyslechnout je, že to celou dobu musí být transparentní, postupně zveřejňovaný, že to musí mít určité varianty řešení, protože protože by tam došlo k radikální změně, někde by se prostě stavilo, tak vzhledem k tomu, že to má obrovskou citlivost té komunity, která tam žije, tak je prostě potřeba předložit nějaké varianty. A další prostě. Takže tohle to byly naše podmínky a musím říct, že vlastně magistrát dosadil tam jakoby někoho, kdo byl v roli mediátora, takže jsme zhruba asi po 3 měsících dospěli k dohodě, že tyto naše podmínky přijmou, nějak jsme si to podepsali a šli jsme dál. Takže další krok bylo, že jsme se domluvili, že projekční tým PPF a projekční tým nás, jako koalice občanských sdružení, připraví nějaké své vize, nějaké své představy z toho, jaké kdo o tom území máme. Aby jsme si vlastně ukázali jakoby ty základy, odkud každý vycházíme. No a my jsme se rozhodli, že už tu vizi, kterou budeme tvořit, uděláme přesně tou formou participace. Udělali jsme takový jakoby beta, prostě testování toho, že ty plánovací kroky, které jakoby navrhujeme, že budou fungovat, jo, aby jsme si ověřili ten postup a zároveň to pro nás bylo vlastně dobrý v tom, že jsme získali relevantní data, že když se mě někdo zeptal, proč plánujete tady tohle, tak já řeknu, tohle si tady myslejí lidi. A není to o tom, že já sice zastupuju nějakých asi 8 občanských sdružení, ale i v těch sdruženích je jako poměrně málo lidí. To znamená, ta legitimita toho vyjednávání prostě pro mě jako pro to občanské sdružení někdy končí. Ona je prostě na té hraně toho, že já jsem si získala tu důvěru těch lidí, že je zastupuju, ale já dál nemůžu prostě jet v tom procesu plánování sama, do toho se ty lidé prostě musí zapojit. Tak, jenom pro vaši představu, vlastně, jak jsme postupovali, udělali jsme dvě fáze. Nejdřív jsme rozesnali dotazník, kde jsme se lidi ptali jednoduše, jaký vidíte pozitiva v té lokalitě, jaký vidíte negativa, jednoduchý odpovědi, charakter lokality, jenom přídavný jména, co vám tam chybí za služby. A z toho se udělal takový balík, který se zpracoval a udělalo se plánovací setkání, řeknu, z lídry komunit. Byli to hlavně teda představitelé těch občanských sdružení, ale různě aktivní občané, na který jsme prostě měli kontakt. A v podstatě se z toho dotazníku ty věci vzaly a nějakým způsobem se dál s nima pracovalo a rozvíjelo. Jenom pro vaši představu, jak to zhruba vypadalo, to je prostě jakoby to setkání pod vedením těch architektů a vlastně jenom ty vstupy k tomu, aby ten náš plánovač mohl tu vizi vytvořit, tak v podstatě ty horní dvě obrázky ukazují, jak lidi vlastně charakterizovali ten současný stav té lokality a jak by si to přáli v budoucnu, co by tam vlastně chtěli zachovat. Ono pak, když se půjde postupně dál tím plánovacím procesem, tak oni vždycky, když budou od počátku a budou vidět, že tady jsme si řekli, že chceme takovýhle cílový charakter a když to v tom řešení najdou, tak to je ta správná cesta. Ptali jsme se jich na aktivity, které tam dělají, tady já nevím, sport, jezdí na kole, procházky atd. Zároveň jsme se jich ptali, co vám chybí a už se to dělilo do
do lokalit, protože to je obrovská vlastně plocha, takže jsme to dělali sídliště Kulatý Chodovec, Starý Záběhlice, Zahradní město. A to se ukázalo, že někde chybí cesta na autobus, někde prostě chybí obchod, někde chybí škola, jo? Takže prostě tohle to se všechno dalo dohromady a byl to jeden ze vstupů. Další ze vstupů, který my jsme vlastně od lidí získali, je, že jsme si udělali představy, jak oni vnímají hodnoty a problémy toho místa. Takže úplně jednoduše třeba ty růžové čáry ukazují třeba chybějící komunikace a cesty. Ukázalo se, že třeba lidi ze Zahradního města vůbec nemůžou do té lokality nějak pohodlně vstupovat. Jo, takže to byl další vstup pro toho plánovače. No a v podstatě tohle už vidíte, s čím my jsme přišli vlastně vyjednávat s developery. A v podstatě my jsme od začátku odmítli se s nimi bavit o nějakých hmotových prostě objemech té stavby, ale spíše jsme se snažili popsat nějaký cílový charakter. Kdo bude pak chtít, tak to mám tady vytištěný k nahlédnutí. A v podstatě nám vyšlo, že ta lokalita v té druhé... Jo, určitě, podívejte. Že zhruba vlastně ta zástavba by stačila vlastně jenom v jedné části, je to ta růžová plocha dole, plus s roztříštěnýma mírnýma dostavbama v okolí té lokality a že v podstatě ta naše myšlenka byla, že když by na jednom místě, kde už podotýkám není přírodní park, vznikla hustá, intenzivní zástavba, my jsme to nazvali Vinohrady 21. století. Prostě hustá koncentrace lidí, která prostě generuje poptávku po službách, kdy prostě kvůli každému rohlíku nesedáte do auta a nejedete prostě přes celý Trojmezí, že tam bude škola, budou tam nějaké prostě příležitosti v práci. Tak vlastně jsme nějakým způsobem s tímhletím za nima šli. Pak to ještě okomentuju dál k té hmotové objemu. Nám z toho i vzniklo nějaké požadavky na zlepšení toho přírodního prostředí. Takže vlastně ta myšlenka naše byla, že by vlastně vznikla ta hustá zástavba na jednom kraji a zbytek by vlastně zůstal jako čistá příroda, ostrý střih města a přírody. To bylo to nejcennější, co jsme vlastně jakoby zjistili od těch lidí. Takže i z toho vznikly nějaké teda požadavky na zlepšení toho přírodního prostředí. Samozřejmě jsme řešili dopravu, tím se nechci teď zabývat, ale prostě všechny tyhle ty podklady z naší strany byly. A co je nejdůležitější, myslím teď, když se tady bavíme o územním plánu, je, že nám z toho vlastně vznikly podmiňující investice pro ty developery, aby byly zapracovaný do toho regulačního plánu. Jo, takže když řeknu, že to je tady, já nevím, doplnění nějakých cest, dosázení zeleně, aby vlastně ta pohledová část od spoda, vlastně to horní město nebylo vidět, aby opravdu člověk, když by stál uprostřed Trojmezí, tak tam, kde to ještě jde, což je směrem na Prahu 11, tak aby tam nebylo vidět nic, aby opravdu ten střih té přírody a toho města tam zůstal. Dodělali se tam podmínky třeba těch zelených pásů, aby se propojilo toto území s hostivaří kvůli prostě migraci zvěře a tak dále. Takže tohle nám z toho vyšlo a s tím jsme teda přišli. Jenom pro vaši představu, není to úplně ten konečný obrázek, ona ta zástavba byla vlastně všude, tohle byla nějaká jakási vize vlastníků, kdy vlastně jenom od stolu, ač si na to pozvali i newyorského architekta, který jsem asi třikrát letěl a dělalo to CMC, což je poměrně velká známá architektonická kancelář, tak v podstatě oni navrhli dole nějakou prostě kobercovou zástavbu nějakých dvoupatrových viladomů, nahoře komplet zastavěný, dopravu moc neřešili, v podstatě tak, jak vlastním pozemek, tak z nich chci jakoby získat co nejvíc. Takže vlastně ten cíl té dohody by mohl být takový, že si developeři mezi sebou vyměňují pozemky tak, aby vlastně každý mohl realizovat svůj zisk, ale zároveň, aby se podělili o investici do toho přírodního, do té dolní přírodní části a v podstatě došlo k naplnění cíle všech těch zájmových skupin. Takže to, s tímto jsme přišli a v podstatě další naše podmínka pro to, aby vůbec ta studie mohla být dělaná, je, že se podepíše memorandum, který se i odsouhlasí na městských částech. Musím říct, že většinou městských částí to prošlo radama, odsouhlasilo, ale kdo to nakonec jediný nepodepsal, byli developeři.
protože prostě všechno se mělo odehrávat na pozemcích PPF a ku podivu PPF s tím souhlasila, s tím po vyměňování pozemků, ale ostatní developeři v podstatě nedokázali si představit, že by mohli kooperovat na jedné ploše s někým jiným. Bylo to prostě na ně asi moc revoluční. Podle mě i vsadili na to, že prostě zase budou volby, že se to zase třeba převrátí a že to zase spíš jako hodí tím svým způsobem. Nevím. Jo, takže tohleto vlastně jsem popsala stav v roce 2013. To znamená, od té doby uběh skoro zase rok a čtvrt zhruba. Kdy se zase nic neděje, Trojmezí je v územním plánu zelený a opět v té poslední vlně, kterou vyhlásil primátor Hudeček, si všichni podali návrh na změnu územního plánu na zastavbu. Takže ten teď běží, teprve je někde v procesu, jako, jo, takže jsme tam, kde jsme. Tak, chtěla jsem tady jenom podotknout, že celým tím procesem nás odborně provázel pan architekt Klapště. Mně se hrozně líbí jeho definice o tom, co to je participace, že vlastně my jako lidi, občani, jsme prostě odborníci na svůj život. Prostě my tam žijeme a víme, jak ho chceme žít. A architekti by nám k tomu měli pomoct jenom říct, jak a kde, co udělat, aby jsme ten život tam mohli žít, jaký chceme. Ale zároveň je potřeba nezapomínat i na další aktéry, a to jsou politici. A ty prostě musí shrnout všechny různé vstupy a pak transparentně rozhodnout. O tom je prostě participace. A pak jsem si teda dovolila za sebe, možná jsem to nazvala moje doporučení, to bych skoro řekla moc silný, ale třeba kdybych já byla radní pro územní rozvoj na Praze 10, co bych dělala? I s těma zkušenostma, který mám, podílela jsem se na zapojování obyvatel v jiných velkých projektech, co se mi podařilo prostě proti Richtrovi prosadit, což bylo hlavně zapojení veřejnosti do stavby radnice. Možná jste postřehli, že jsme vlastně organizovali i referendum a podařilo se nám zabránit vlastně stavbě nový radnice za miliardu bez jakýhokoliv zapojení veřejnosti. Takže pracovala jsem i na projektech, kde jsme se snažili zapojit lidi na zlepšení třeba veřejných prostorů, menších projektů. Takže řekla bych, že nějaké zkušenosti mám. A i s tím, jaké mám zkušenosti, by moje doporučení znělo, že se zapojováním lidí začít opravdu pomalu. Protože prostě se to musíme všichni učit. Všichni znamená nejen my jako občani, ale i úředníci, politici, i odborníci. A je podle mě potřeba pečlivě vybrat nějaký projekt, na kterým se to učit. Protože a zároveň taky projekt, který se dotáhne plně do konce, protože když se zapojí lidi a pak se vlastně dlouho nic nestane, proběhne nějaké plánování, ale ta změna nenastane, protože prostě máme jenom 4 roky na to, jako teda politici, tak prostě se velmi těžko jako vrací ta důvěra lidí, jako že teda příště někdo někam přijde a stráví s váma 3 večery a povídá si o něčem. Jo, takže opravdu jako to bych jako tak bych postupovala. A jedna zkušenost moje je taky, že pokud byste chtěli využívat nějakých odborných služeb, což podle mě bez nich to nejde, tak ten odborník musí rozumět, pokud to teda bude zapojování na územní plán, tak musí rozumět tomu územnímu plánování. Takových lidí v Česku moc není. Je spoustu organizací, které dělá zapojování veřejnosti, ale bez znalosti toho procesu plánování. A tam je potřeba si ověřit, že opravdu tomu rozumí. No a asi bych si začala prostě školit, minimálně bych začala školením úředníků, tak jsme i vlastně začali na 10. Školení úředníků, politiků, aktivních občanů a vybrali jsme vlastně vzorový projekt, který byl absolutně nezatížený jakýmakoliv konfliktama typu Trojmezí nebo cokoliv, ale vybrali jsme prostě nekonfliktní veřejný prostor okolo nákupního centra Cíl na Zahradním městě. A myslím si, že se to velmi podařilo, lidi se zapojili, ale jako problém byl, že přišly volby, to znamená projekt se naprojektoval a teď je tady zase nějaký jiný politik a jestli ten projekt bude realizovat nebo ne, to vůbec jako nikdo neví. Jo? A už zase prostě ty lidi jsou tam k tomu nevěří tomu. No, co bych určitě, jakoby, co mě chybí k mý práci zastupitelky nebo prostě v oblasti nejen územního rozvoje, ale vlastně my jako městská část nemáme žádný koncepce,
To znamená, abych se pustila prostě do přípravy koncepcí, klidně vlastních studií. Tam prostě, když si udělá městská část vlastní studii nad nějakou lokalitou, je jednodušší potom vyjednávat s magistrátem a tak dále, protože se to může prostě použít a promítnout. Není, jo, jako já bych do toho investovala teda jako politik. A otevřít komise územního rozvoje skutečným odborníkům, to nevím, jaký máte zkušenosti, ale naše komise na Praze 10, prostě tam nesedí žádný odborník, žádný komisi, to jsou prostě místa pro zastupitele, 3500 měsíčně, myslím, a tím to končí. Jo, a poslední důležitá věc, zachytila jsem, že IPR začíná připravovat manuál participace pro městské části. Takže uvidíme, jak se jim to bude dařit. Teprve teď fakt začínají, dávají tam tým dohromady. No a to je asi tak za mě všechno. A možná teda k tomu manuálu bych ještě dořekla, že já v tom teda určitě spásu nevidím, protože uvidíme, jak se s tím, jak se IPR k tomu postaví, ale jakoby každý ten projekt je fakt jiný a těžko podle mě prostě postupovat úplně jakoby striktně podle manuálu. Nepůjde to, ale bude tam určitě spoustu nějakých návodů a zkušeností, jako jak třeba to zkusit. Tak já vám děkuju.